Palenou. Já ne, znova. A přátelé, co myslíte? Vejde se tady, já nevím, kuře určitě, pes se tady vejde, 3 kočky. Co myslíte vepřová hlava? Vejde se tam vepřová hlava? Nevejde? No ne půlka, celá vepřová hlava z prasete. Neříkám půlka naporcvaná, celá vepřová. Vejde? Nevěříte? Já vám to ukážu, sledujte. Tak, i vepřovou hlavu tam nacpete, jak jste viděli. A co dále? No, já myslím, že to je všechno. Jinak cena tohohle herce je 6999, já si myslím, že to je nepostradatelná cena. A přátelé, nemůžete to objednat na internetu, nebo na webových stránkách, nebo na telefonním čísle, které budeme na konci diktovat tamhle u kolegy. Ano, jinak dneska k tomuhle hrnečku Black Premium Line by je to všechno. Já si myslím, že se vám určitě líbila, pokud ano, tak si zaslouží nemalý potlesk, děkuji, to je vše k tomuto hrnci. Tak, já si myslím, že můžeme pokračovat. Jde píče. Ještě. Pojď pokračuj. To dáme na YouTube. No uvidíš. Přátelé, tyto originální keramické nože, ano, ze 54 pláty v jednom plátu. Jenom píče. Říkám, to smrdí furt. Navštivte studia Hanák a ptejte se na výrobkovou řadu krémy. Hanák nábytek, jeden domov, jedna značka. Zpátky pozice. Evropa 2. Přejete si? A vám můžu nějak poradit? Pojďte se nám. Takže přátelé, já jsem tam paní třeba držela jste někdy takhle vejce v ruce, každá, že, takhle, nejenom ty na to vaření. Takže to bude těmhle vajíčka, teďka si tady vezmeme toustový chleba, jedinečná věc, koupíte za 15 korun v jakémkoliv obchodě, ano, rozděláte si, jednoduše dáte takhle, ať máte, ano, na překlopení. Zkusíte, jestli ten sýr opravdu není zkažený, není paráda, zkusíte šunku. Velice dobrá. Máslo, kouknete, vidíte, pokud je světle žluté, jak je tady, tak je na sračku zkažené, ale my ho sežerem, nevadí. No, si myslím, že perfektní. Rozpálíte si samozřejmě, jak jinak než toustový zahřívač, ano. Dáte jednoduše do zásuvky, ano. 5999, tady tahle hračička, to velice jednoduché. Nelekejte se lidi, ano, to nemá cenu. Vezmete jednoduše tento nůž, namažete si jemně, prosím vás, jemně, ano. Se řízl. No to je mydlo, aha. Nevadí. Tak. Ptejte se, prosím přátelé, než začneme prodávat a okrádat vás a brát vám vaše peníze z peněženek, máte ještě někdo nějaký dotaz? Ať víte, za co pak utrácíte. No ptejte se. Poslouchám vás, pane. Mě by zajímaly ještě ty keramické nože, pane Fiala. Co? Co k nim? No. Co rozdáš, to je všechno, co potřebuješ vědět. Já bych potřeboval vědět, z jakého materiálu a jak jsou odlívány. Výrobu chceš vědět? Ty Ano, nebyle. výrobu. Výroba je jednoduchá. Z čeho jsou? Je to 100% zirkon.
Zirkon je na stupnici tvrdosti od 1 do 10 na 9. Tvrdší už je pouze diamant, ano, takže jsou to zirkonovo-keramické nože, ano. Jak se odlívají se jednoduše. Jak jestli víte, že vám tykám, jsou formičky na píseček pro děti, tak jsou podobné formičky na tyto zirkonové nože. Ano, odlívají se jednoduše. Pečou se v peci 12 hodin a podvodním diamantovým dobrušováním se dobrušují dalších 48 hodin do absolutní ostrosti. To znamená, tyto zirkonové nože jsou vyráběny pouhých 60 hodin. To máte necelé 3 dny, takže určitě víte, že tato kvalita těchto zirkonových nožů je 100%. Dobrušováním desítkovým diamantem. Zirkon je na tvrdosti číslo 9. Já si myslím, že jediný, jak vy můžete rozbít, je, že spadnou na zem a rozlomí se. Ale na kvalitu a krájení toho to nemá absolutně žádný vliv. Já vám děkuji, tyto nože 16 999 korun. Objednat můžete taktéž na internetu nebo na telefonní čísle, které bude kolega diktovat. Já si myslím, že jestli se vám líbily tyto nože, já bych jim dal nemalý potlesk. Děkuji vám, nashledanou.